Ahoj děti! Na straně označené RLM1 se pojďme podívat do druhého cvičení. Prosím, společně nahlas a všichni přečteme zadání. Říkej a přečti. Takže budeme postupně říkat, co je na jednotlivých obrázcích a budeme také číst, co je pod obrázky. Takže mi řekněte, co je na tomto obrázku. No, většinou slyším hrníček, takže si přečteme, co tady je. Hrnek. Aha, je to dost velký hrníček, takže takovému hrníčku říkáme hrnek. A ta první slabika, ta je taková divná, tam jsou vlastně dva motýly, tak v tom je to obtížné, co se budeme učit. Druhý obrázek, jsou tam dva, no někdo říká psy, ne, ne, jsou to, přečteme to, vlci. Tady je skládací metr. Startovní číslo, na kterém je číslo osm. A tady je starý cestovní kufr. Pojďme ještě jednou všechna ta slova přečíst hrnek, vlci, metr, osm, kufr. A takováto obtížná slova budeme procvičovat v následujících cvičeních. Tak pojďme na to.